Zároveň to mohou být mraky, které vždycky velmi otrocky kopírují tvary stromů. Když se blíží bouřka, tak je tam strom a přesně vedle něj je ten samý mrak. A tak podobně, kdy po vesnicích zbyly jenom v podstatě díry do země, což jsou bývalé studny. Jako jak tu studnu udělat, díru do země, na to nejde. Čili jsem si ji představil, jako kdyby vypreparoval takový světelný totem, který v noci svítí. Třeba i tak je to možné. Prostě nějaký ten jev, který produkuje ten jev. Prostě stroj, který produkuje ten jev. To je Šumava, která je postavená vlastně nikoli proto vždycky ze dvou dílů, že by se mi to nevešlo do jednoho, ale spíš proto, že vlastně ony jsou to vzájemné dialogy. V mírném vztahu, to je důležité. Krajina v nás, krajina v mě a okolo nás prostě krajina dotýkaná. Děkuju.